Zdar lidi, další video. Nacházím se v autě. Momentálně jdu po dálnici 180, klasika u mě. A jedu si koupit závaží, které potřebuji. Jo. Potřebuji koupit 25kg závaží, jo. 25, uvidíme. Jo. Jo, takže jsme na místě. Nevím, jestli tady znáte. Možná jo. Jo, nebudu říkat město, nic. Jo, kdo ví, tak ten zná. Jo, tak tady se nacházím, jo. Takže, jdem to koupit. Závaží. Jak jsem nebyl naposled, tak to tady měli. Jestli to budou mít tady nadále, těžko říct, jo. Takže potom udělám další střih. Jo, takže neúspěšně jsem to nekoupil, protože já potřebuji s otvorem 30 mm, jo. No, 28, to je málo pro mě, jo. 25, já potřebuji 30, protože si budu i tyčku kupovat větší, protože proto. A tady nemá průměr 30. Na piču, vole, no, takže jsem nekoupil nic. Takže jdu zpátky, jo. Jo, ta 30 průměr, to už je pro takové ty, kteří už něco zvedají víc, jo. Ty z průměr 25, 28, to je pro ty tyčky, ty chudé, co mám já. Tam vejde max 180, nevím kolik. Jo, takže budu taky kupovat tyčku i větší, jo. S průměrem větším a tak prostě. Budou váhy těžké, vole, a potřebuji, vole, tomu víc. Jo, tak jsem to nakoupil, seru na to, jedu dom. Takže to musím objednat přes internet, jo. Bohužel. Tady poblíž asi už žádný obchod takový neznám, než tady. A já jsem čurák, vole, když se podíval už aj předtím, jak jsem tady byl tenkrát, před měsícem, vole, tak to vím. Tak jsem bych už nemusel jezdit zbytečně, vole. Jenom to je teta času, vole, půl hodiny v hajzlu, půl hodina v hajzlu, vole. Jo, tak jsem nakoupil, musím to objednat, bohužel, takže zdar.